Jsme na základní škole Sichrov ve Vsetíně. A tato škola mě velice zaujala tím, že v dnešní době, když se hodně mluví o alternativním školství a spousta rodičů začíná řešit, kam své dítě dát, tak rodiče ve velkých městech, ať už je to Praha, Brno nebo Ostrava, mají často možnost mimo standardní státní školy dát své dítě do různých soukromých škol. Tato možnost ovšem není tak snadná pro nás, obyvatele menších měst, potažmo vesnic, a proto mě tady na této škole, která je úplně normální škola zřizovaná městem Vsetín, zaujalo to, že pan ředitel Michal Molek se v ní snaží nějakým způsobem dostat dětem i jiný způsob než standardní tradiční frontální vzdělávání, a chtěl jsem si s ním o tom popovídat. Dobrý den, pane Volku. Dobrý den. Ještě mi prosím vás představte Petru. Já tady vítám také moji kolegyni Peťu Zgarbovou, která je, řekněme, odborným garantem této alternativní větve, co se týče metod vzdělávání, forem práce a tak dále. Dřív než možná začnu úplně konkrétními dotazy, tak co vlastně, protože už v tom se vlastně učitelé v dnešní době trochu liší. Co pro vás vlastně znamená vzdělávání? Co to znamená? Jak byste definoval, možná to zní jako až jako drsně, ale jak byste definoval výstup vaší školy pro toho z pozice žáka? Co je smyslem té školy vaší, nebo obecně školy, nejen vaší? Tak to začínáme takovou nejtěžší otázkou. Na začátek. Tady, kdybychom se všichni zhodli, celá společnost, tak je to mnohem jednodušší, asi nevznikají potom nějaké alternativní směry a tak dál. Kdybychom měli všichni jeden cíl a věděli, co, jako za čím jdeme, jaký má být výstup, tak si myslím, že by to bylo mnohem jednodušší, co se týče organizačně, jo, těch státních škol. Pakliže nejsme jednotní, a s tím my se setkáváme i tady, uh-huh, kdy přichází rodiče, kteří opravdu mají nějakou představu o škole, řekněme, z přijatých svých vzorců, chování, vzdělávání, to, co absolvovali oni, jejich rodiče a tak dále, a tak dále. A to chtějí pro své děti. Uh-huh. A potom je tady ta druhá část rodičů, kteří, řekněme, už přemýšlejí malinko jinak o vzdělávání svých dětí, mají nějaké své zkušenosti, které třeba nepovažují za šťastné a tak dál, a chtějí právě ty jiné formy položené na jiných hodnotách pro své děti. Jo. Uh-huh. Takže říkám, pokud se shodneme na tady té otázce, tak by to bylo mnohem jednodušší. Není to nic jednoduchého. Uh-huh. A dobře, to jste mi tak úplně neodpověděl na otázku, tak já se zkusím zeptat paní učitelky, to možná mi to řekne líp. Petro, co si myslíte, že teda vlastně, jak má škola dítě rozvinout? Co je ten výsledek? Protože jsou učitelé, kteří říkají, že výsledek je, že dítě umí číst, psát, počítat, má nějaké základní vlastně definované vlastnosti, má nějaké znalosti, které prostě se, na kterých se shodneme jako společnost, a že vlastně na konci toho 9letého svého studia, aby vlastně mělo umět nějaký základ. Část lidí to potom kritizuje, říká otázku, jestli ty děti ten základ skutečně umí. Část lidí zase se hádá o tom, co by v tom základu mělo být, jestli už tam mají být gender studies, Evropská unie, anebo tam mají být prvoci. Co tedy podle vás je smyslem vzdělání dětí na základní škole? Možná odpovím úplně jednoduše, protože škola rovná se život. Takže jestliže děti navštěvuje školu, tak by mělo to být, protože je nastavená škola státem a prostě musí děti chodit do školy, teda pokud nezvolí nějaké individuální vzdělávání nebo třeba domácí vzdělávání, což je u nás teda ve státě povoleno, tak si myslím, že to je život. Takže žít to společnosti, v které jsou, takže jsme v tomto kraji, poznáváme, co se kolem nás děje, jaké osobnosti kolem nás žijí, z kterých si můžeme vzít třeba to, co nás začne bavit, tím, že se setkávají i děti z různých rodin, protože do alternativy se hlásí hodně děti z různých částí, tedy z obcí i okolních, tak se seznamují s tím, jak se žije jinde. Někdo žije ne tady ve městě, ale třeba na vesnici, tak můžeme zajít, můžeme se podívat, jak to funguje u nich. Je to ten život, to poznávání, jak to někdo má, jak to máme my. Všechno vyvstane z toho, co ten den přinese. Takže když se sejdeme
a rovnou se nám bude chtít do matematiky, tak dobře, tak budeme poznávat matematiku, že nevíme, co je toto plus, teď třeba v první třídě. A zavede nás to tam, tím směrem. A přijdeme na něco nového. Takže je to ten život, ten, co nám přinese, to, co máme. A pokud se týká, že jsme ve státní škole, máme nějaké rámcové vzdělávací programy, které musíme teda hlídat a dodržovat, tak jsem malinko od toho, abych teda byla ten průvodce a možná tu cestu jim i ukázala. Podívejte, ještě tohle jde, můžeme to nějak najít, můžeme, jak to uděláme. Co se teda dá udělat pro to, aby jsme zjistili, je podzim, tak pojďme, to je parádní téma, jo, donést věci, půjdeme ven, se podívat, co se děje v okolí. Takže si myslím, že je to spíš přijít na to, že poznávat, i když děti poznávají, když přijdete do první třídy, tak úplně sami od sebe. Oni chtějí prostě číst, psát, počítat, to je jedno, co jste zmínil. Ale aby to v nich nijak nezapadlo. Aby to rozvíjeli víc a chtěli to celý život. Nebo chtěli, aby to v nich zůstalo. Řekněme, no, celoživotní učení, radost z toho učení. Čili nechcete dětem školu znechutit, naopak chcete, aby vlastně je bavilo se učit. Je bavilo se učit a diskutovat ještě, jo, tam jde ještě, o společnost. Vzpomínám ty čtyři roky zpátky, když jsme začínali, tak jsme to prezentovali na takovém panáčkovi. Ten panáček měl hlavu, která představovala vědomosti, ruce, které představovaly dovednosti a nohy, které představovaly postoje. Přičemž se domnívám, že ta tradiční škola, v tradičním pojetí opravdu, tak je ten panáček jedna obrovská hlava vědomosti, které prostě je potřeba si zapamatovat, zopakovat a tak dále. V pravý čas. V pravý čas, když je test. My jsme právě, nebo pracujeme na tom, aby ty děti používaly i nabité dovednosti, a to v pravý čas, kde je potřeba, aby měli i nějaké určité postoje, hodnoty, aby své názory obhajovat, komunikovat. Osobnostně sociální výchova, aby dokázali kooperovat, spolupracovat a podobně. Takže není to jenom vnímáte základní školu jako něco, co vlastně to dítě má rozvinout, nikoliv nasměrovat. Protože vlastně až střední škola je místo, kde získávají vlastně jako, řekněme, pracovní jako návyky, nebo nechci říct to takhle úplně, ale vlastně tam se učí už zdravotní sestra, že tam se učí. Přesně tak, to je také důležité rozlišovat jednotlivé stupně toho vzdělávání. Jsme na základní škole, kde se má získat nějaký základ nebo položit základ na ty pyramidy. Jo, takže myslím si, že opravdu soustředovat se na daný předmět a na vědomosti v něm mohlo být záležitostí až vyššího věku. Jo. Opravdu, co se týče třeba toho prvního stupně, tak tady bych pracoval opravdu na těch hodnotách, na té osobnostně sociální rovině. Když se tam, když se teda zrodil nápad, možná jsem to tady už zmínil. Méně učit se, promiň. Méně učit se, no, to by moje děti slyšeli velice rádi, takže to jako. Podle poslední statistik jsem slyšel vlastně 4,5% dětí už v dnešní době na základní škole už se setkali s nějakou formou alternativy, ať už tedy v mimostátní škole, tak vlastně třeba skrz to domácí vzdělávání. A kdy teda u vás se zrodil nápad mít na základní škole Sichrov i vlastně alternativní třídu. Protože možná to ještě třeba diváci tady neví přesně, jak to tady u vás je. Vy máte jednu třídu standardní a druhou třídu alternativní, nebo... Dalo by se to tak říct, letos, je paralelně letos víc. Je to většinou půl na půl, jo, ten zájem při zápisu. Letos máme třeba 4 první třídy, přičemž dvě z toho jsou alternativní, řekněme 2 tradiční. Tak jak jsem o tom mluvil, o tom rozdělení. No a ten nápad... Já jsem předtím vlastně působil na malotřídní škole v Pozděchově. Do té doby jsem byl na velkých sídličních školách jako učitel a až jsem přišel tady na tu malotřídku, tak jsem musel začát přemýšlet o tom, jak prostě tu výuku udělat efektivní, protože byly tam spojené ročníky, měl jsem třeba třetíáky, čtvrtíáky, páťáky dohromady a podobně, takže člověk začne přemýšlet, začne tu výuku organizovat, plánovat tak, aby to byla prostě ta výuka efektivní. Že tady jsem se poprvé taky setkal potom se směry jako Montessori, Waldorf a Heiny a třeba i se sebeřízené vzdělávání a podobně. Další ten můj teda impuls k tomu byl, že
se mi teda narodili moje dvě děti, kdy člověk trošku začne přemýšlet, jak jim ten svět zlepšit a právě o tom, jak jsem mluvil na začátku, začne si vzpomínat na tu svoji školu, jestli to bylo v pořádku, nebo co by změnil, co by chtěl lepší a tak dál. Takže to byly takové stimuly, podněty, kdy jsem začal o tom hodně přemýšlet. No, potom se mi dostala do rukou knížka Svoboda učení od Petra Greye, kde prostě jsem si řekl, to je přesně ono, o to, o čem tady přemýšlím. No a když už jsem potom přecházel z toho Pozděchova, z té Malotřídky jsem na Sichrov jako ředitel, tak už jsem věděl, že bych chtěl něco podnikat v tomto směru. A já vám toho zkouším. A když jste sem přicházel, tak jste musel samozřejmě dělat konkurs na ředitele školy, předpokládám. Tak jste jim řekl na začátku, já vám tady budu dávat alternativu, nebo to, ne, to jste... Ne, jsem s ním to nešel, to nějak se vyvinulo až vlastně během toho prvního roku, když jsem tady přišel do té školy, jo, a viděl jsem... A vy už jste tu byla v té době? Ne, to bylo úplně, úplně tak, že... Viděl jsem ten potenciál té školy, že by to bylo možné. Tak jsem právě začal zjišťovat, jo, a důležitý impuls byl také od rodičů. Rodiče přišli za mnou s tím to, že se nějak doslechli, že o tom uvažuju, že jsme se domluvili. Dostal jsem tip na paní učitelku. A vy jste v tom učila kde? Já jsem učila na vysoké škole, ale protože mě pořád lákalo spíš ta základka, jako myslela jsem, že mě to bude bavit předávat zkušenosti dospělým, jak můžu učit, protože já už od roku 94 jsem učila na jiné než státní škole, takže to bylo jasná volba, že to bude jinak než jako tradičně, bez umění, bez prostě tímto způsobem. A přecházela jsem na Vsetín s tím, že zase zpátky do školy, které jsem teda začínala, ale protože mě oslovil Michal a spousta rodičů, kteří strašně chtěli a nedostali se na tady tu školu, i dokonce někteří, tak chtěli, ale bych jsem taky pro své děti. Tak jsme se scházeli a bylo to takové jako silné i od těch rodičů, podpora vedení a říkali jsme, když to jde, doteďka to šlo, tak zkusme to i tady. No. A v čem, abys to dokázal někdo představit, kdo nemá tu úplně tu zkušenost, jak vypadá, kdyby, vy jste to tak trošku naznačila, že vlastně ty děti si trošičku sami vybírají, co by se ten chtěli učit, nebo ten průvod se nějakým způsobem vede. Ale tak vy tady máte školu, tady zvoní, že jo, takže... Nezvoní. Jo, tak zvoní, tak to už, a to zvládají i ty ostatní děti, to zvládají bez toho zvonění. Ano. Jako z těch standardních tříd. Ne, neslyšela jsem, že by byl nějaký problém, nebo někdo si ne. Mě, ono ze začátku, nebo jak jsem přišla, tak nezvonilo, ale hrála hudba, jenom aby věděli teda, že začíná nějaká výuka. Potom byl gong, který rušil tak ještě méně a teď už jsme teda zvonění zrušili. Tak zase některé děti to vnímají, jo, že byly zvyklé prostě na ten zvonek a tím pádem jo, měli to nějak ohraničené. Říkám, naše hodnota nebo náš názor je ten, že nechceme ohraničovat vzdělávání jako takové, to je velká škoda, nějaký časově nebo prostorově. A je to dobře, děti to možná zvládnou, když přijdou do první třídy, tak to, co vnímají, je kolem, to vnímají, jak to zvládají učitelé, když jednou nemají, jako já, jak to bych učitel, tak se představu 20 let, slyším to zvonění, to se člověku vyryje úplně do toho, jako do palice. Já vždycky jsem, i když jsem učila potom na běžné státní škole chvilku, tak jsem prostě s paní ředitelkou byla domluvena, že my respektovat zvonění nebudeme. Protože někde nějaká rozdělná práce, proč by se měla ukončovat. Myslela si, že to nebude fungovat, tak se přišla podívat a děti, když se jim řekne, že to zvonění není důležité, nepotřebují ho v ničemu, když pracuje a potřebuje něco dodělat, tak byla překvapená, že to takhle jako mají. Přitom tam crčel zvonek a není potřeba zvonek. No. Jasně. A ty děti teda v těch standardních třídách, tak se podívej, kolik je hodin, předpokládám, ale tam se učitelé střídají po 45 minutách. Nebo... Je to tak. Je to tak, ale také říkám, tam není to zvonění, kdy klasicky děti mají rozdělanou práci a zazvoní, tak to zavřou a utíkají. Takže je to opravdu na té vzájemné domluvě, respektování se té práce, toho učitele a těch dětí. Takže vy jste vlastně s tím nápadem tak nějak jste postupně vyrostli, přišli jste, vy jste tady vyhrál konkurs na ředitele a rozhodl jste si, že vyzkoušíte jednu třídu, dvě třídy, jak to jako začalo? Jo, tak
dali jsme ve známost, že budeme chtít otvírat třídu tady s těmi prvky a s těmito metodami. Takže jsme udělali schůzku pro rodiče, kteří přišli a podle toho zájmu, který byl na otevření té jedné třídy, takže jsme se domluvili, že teda od toho roku 2014 jsme začali, takže začneme tady s tímto směrem. No. Kdyby vás nějaký jiný ředitel chtěl třeba skopírovat, že to třeba zajímá, buď ještě nenašel odvahu, nebo naopak ji teda právě našel, tak je legislativně nebo procedurálně, co jste pro to musel udělat, jestli vůbec něco, nebo oznámit někdo jako... Nebo je to ve vaší kompetenci jako ředitele školy? Určitě ano, my říkám, neporušujeme žádné zákony, že bychom se dostávali někde mimo. Jo, to, že děti používají jiné metody, které jsou ověřené, tak a celkem jako už nejsou ani alternativní, z má jiného. Takže nevidím v tom nic, co by jako bránilo tomu. A dokonce vlastně, když vyšel rámcový vzdělávací program, tak stojí hlavně na kompetenci. No, na kompetenci. Mm-hmm. Takže kompetence je co? Že umí mluvit, že umí komunikovat, že umí spolu. Takže my už jsme se hodněkrát bavili i o tom, jestli je jako alternativní vzdělávání. Jo? Že pro nás je to vzdělávání naprosto běžné. Jasně. Je to už opravdu jako označení, které všichni znají a spojují si s naší školou. Takže tím je to nějaký takový marketingové označení už, ale nevnímáme to jako alternativní vzdělávání, něco jako na okraji. Jo. No jak jsem říkal, jako 4,5% dětí to už je poměrně hodně, že to není marginální. Když to vezmu v naší škole, už to bude stovka žáků, si myslím. Stovka žáků, takže to už je jako velký počet. Něco malo přes to, no, je tam v alternativě teď. Dobře, a když se na to ještě podíváme z toho, takže vlastně v podstatě vy jako ředitel na to kompetence máte, to čili na vaši vlastně uvaze, musíte mít kvalitní lidi asi, kteří vám to odučí, protože asi jsou učitelé, kteří tak to učit nechcou, nebo jaký... To je asi nejzásadnější předpoklad k tomu. Když by ředitel sebe více chtěl a řekněme nařídil to těm kantorům, od příštího roku budete učit podle toho a toho, poskytnu vám jako podporu na školení a tak dále, všechno, co je možné, ale ten učitel to necítil, jo, nechtěl tak učit, nevěřil tomu, tak prostě myslím, že se nadělá víc škody než užitku. Takže tam opravdu musí být soulad těch hodnot, jo, toho pedagoga a vedení školy, což se tady povedlo, si myslím. A kolik tedy vlastně máte učitelů, co jsou v tom alternativnějším směru, nebo jiném než frontální výuce, neříkáme alternativním, když už to možná ani není alternativní. Tak bavme se o alternativním. Takže my tam máme, Teď jsou 4 třídy, jakože 4 ročníky. A první jsou 2, takže 5 tříd. Tím pádem 5 učitelů. A s kolegy si vycházíte dobře s nimi ostatními? Já teda nepociťuju, že by to byl nějaký problém. Scházíme se, voláme si, děláme i nějaké školení, bylo prima, jakože jsme společně se poznali a hlavně jsme teď celkem mladý kolektiv mi přijde. Přišlo spoustu mladých lidí, protože odešli do důchodu někteří, takže si myslím, že i ti lidi do té tradiční školy, jako holky, kluci, co teď přišli, tak jsou úplně otevření, dělají adapťák nám, dělají z druhého stupně kluci a je to super, no. Myslím, že to bude postupovat. To je důležitá věc i ten druhý stupeň, no, že už prostě přicházejí lidi, kteří jsou tomuto otevření a chtějí, no. A bude možnost jako navázat i na ten druhý stupeň. Tak to je důležité. A máte teda pocit, že z pedagogických fakult nebo jak kdyby nově vystudovaní třeba učitelé mají o to zájem? To si nás přímo našli, jo, vlastně, jo, co ke mně chodili na praxi rok. Vlastně vy jste si naučila sama vlastně vaši učitele. Takže mě absolvovali praxi a tohle je ono, co chtěli, takže nezůstali v Praze a přijeli zpátky domů a učit tady tak, jak chtějí. Měl jsem tady dotaz, proč teda vlastně ne úplně celou školu, protože někteří lidé třeba jako je, řekněme, Scio nebo pan Štefl, tak ti říkají, že vlastně ta alternativa, když jenom v té jedné třídě je málo, že vlastně ta celá škola musí být úplně taková. Nebo vnímají to tak, jo? Nechci to úplně podsouvat, ale je tam takový, že buď ta alternativní škola, ale že jako alternativní třeba je málo. Tady se dostáváme k té státní škole. Jo? Já to vnímám tak jako férové, tím, že jsme státní škola a jsme v
pak to placení zdaní všech, tak... No to jsou i soukromé školy částečně v dnešní době. Nějakým částečným. Tak, ale prostě jsme spádová škola, třeba tady pro oblast Cichrov, Jasenku a podobně. Takže vnímám jako férové tu školu neuzavírat jedním směrem, i když třeba dobře, ano, ví se o nás, že jsme ano, propagátoři toho a že toho podporujeme, ale prostě... ta společnost je takovým způsobem roztříštěná tady v tom, jak jsem mluvil na začátku, že vnímám jako férové nabízet, nebo to vzdělá, to svoboda volby, ano. To se mi právě vlastně na tom strašně líbí, protože ten nejčastější argument vlastně obhájců různých přístupů je ten, nechte nás ten vlastně jako přístup vyzkoušet, že? My nechceme rušit tu frontální výuku, když to někomu vyhovuje, má pocit, že to pro jeho děti je nejlepší. Tak no, vlastně a o tom to je. Je to o těch rodičích. Dítě vám zvládne, ono se chce vzdělávat, ono chce objevovat. Ale je to o tom, jak mu ten rodič důvěřuje. Protože v alternativě je to i o tom, že důvěřujete dítěti. Jestliže nečte, a tak musíte vydržet prostě na to přijde ještě nějaký čas. A... Důležitý pro důležitý je ten soulad právě rodiny a školy. No, pokud ten soulad tam je a to právě si nějakým způsobem ověřujeme třeba při zápisu, kdy se bavíme s těmi rodiči, takže pokud dojde k tomu souladu, tak je to... Tak to funguje. Tak to funguje. A myslím, já ještě, jestli můžu k tomu, tady ty dvě větve paralelní vedle sebe, tak je to opravdu rozdíl v metodách, ale my jako škola, protože já jsem ředitel celé školy Cichrov, nejenom i alternativní větve, takže pracujeme na tom, abychom opravdu abychom byli čitelní, jednotní, abychom měli stejné vize, stejné hodnoty a zásady a aby ta škola opravdu byla jednotná a čitelná. Jo. Takže potom často dostávám ty otázky, jo, jak se snášejí vozovka. No, to jsem se právě chtěl zeptat, no, jak to vnímají děti, které... Jak se snášejí ty kantoři, jestli si jako jsou konkurenti, ne? No, no a děti mezi sebou, jak třeba berou, že mají jednu... Tak tím obrovce, děti to neřeší. Protože... Já myslím, že zatím jsem nepocitovala, nebo neřekla, ani jsem neslyšela, to jsou ty alternativy a to jsou ty... nevím o tom, i když nepohybuje se... Oni se potom vlastně v družině, jsou spolu... Jo, nezávidí si třeba to dítě, které má domácí úkoly. Jako těm ostatním, moje třeba děti by možná záviděli těm, co by mají domácí úkoly docela dost. Já jsem zrovna takový i zkušený vzorek, protože mám starší dceru jako v tradiční třídě a syna už tady v té alternativní a vycházejí spolu dobře. Nezávidí si, dokonce se jako obohacují, jo? Co ten dělá, sdílejí, baví se o tom, ale jaká řevnivost, nebo závist, tak jsem tam nespozoroval. Jo, tak to snad ne. Já mám zkušenosti pouze z toho, že vlastně moje děti chodí do trošičku podobného modelu, jako máte vy, do Montessori třídy, kterou mají Valašské Meziříčí, taky zřízeno vlastně jednu. Tam to závisí na paní učitelce hlavně, jak se k ním... Montessori je trošičku formálnější, než asi to, co děláte úplně. Používáme vy. Montessori prvky, no. Jasně, oni to tak nějak taky trošku mají. A vnímali ten... pomůcky, to je hodně rád. A zajímalo mě, čím si třeba myslíte, že... Dobře, když jsou teď, co probíhají komunální volby, často se řeší, všichni slibují, ono to všichni slibují na všech úrovních, nejenom na té komunální, jakože teda budou něco dělat se školstvím. A je něco, čím třeba zřizovatel v podstatě, či město, obec, může pomoci, co může jakoby nabídnout vlastně, protože může být obec, kde žádnou takovou alternativní třídu nemají, kde mají standardních 5-6 škol a chtěli by třeba... to nějakým způsobem rodičům nabídnout, tak samozřejmě potřeba asi buď ředitel, ale čím vám jako kdyby může ten zřizovatel pomoci a čím vám naopak může uškodit? Tak možná spíš pomoci, no. Samozřejmě to od zřizovatele se očekává jaká materiální podpora, kdy vlastně pomůcky dostáváme účelové dotace na revitalizace tříd, jo, takže materiální na zřizování vlastně těch prostor a prostora tříd určitě ano. Jasně, museli si třeba přebudovat třídu, co je první třída klasické židličky, tak se museli nějak změnit. Jasně, tak ono vlastně celé to patro bylo jakoby zakonzervované, když jsem tady přišel, jo, kde už se třeba po desítku let jako neučilo. Takže my jsme tam de facto oživovali komplet celý jeden pavilon, takže postupně ho takhle budujeme z toho příspěvku toho zřizovatele, takže určitě tohle.
Takže vlastně město vás tom podporuje v rámci jako kdyby toho, že máte dostatek žáků, tak vám prostě vychází stříc, tady v tomto jakože platí opravy nebo investice do té určitě, budovy. Určitě jako starají se vlastně o budovu, což je samozřejmě velká pomoc, že když se máte jako na koho obrátit a poskytnout vám prostředky jako na zřízení toho. A když se zeptám trošku, když jsme zabudli se jako lehce do politiky, když to není úplně, vlastně byla poměrně velká snaha více lidí zakládat soukromé školy, základní, že jo, vysoké už jsou dávno a jsou využívány různým způsobem. A ministerstvo vlastně tomu poměrně zabránilo, že několika, mnoha školám nepovolilo tu registraci. Vnímáte to, jak si to vysvětlujete, nebo proč si myslíte, že ty centrální vláda nebo ministerstvo má tendenci spíš ty alternativní školy nebo nepovolovat. Tak, neříkáme zakazovat, oni, když už vzniknou, tak je nezakazují, ale nepovolují ty nové školy. Těžko mluvit za ně, můžeme spekulovat, možná je to strach z toho, že by se valná většina dětí přesouvala tady do těch škol a ty státní potom měli problém s počty žáků, já nevím. Mm-hmm. Proto se tady o tom bavíme, že jsme ve státní škole a že by bylo ideální ta cesta možná toho začlenění, začlenění prostě tady těchto metod a podobně do běžné jako základní školy. Ve poličtění základek. Jo, tak mi se to právě líbí, že vlastně ten způsob máte nastavený, že jdete od spodu. To, že jako jsou lidé, kteří chcou první změnit systém centrálně a nařídit všem třeba teď jako to ku podivu vlastně, a to je možná skoro smutné, že jediné zásadní téma jako českého školství, které se za poslední léta řešilo, byla inkluze. Že jo? V podstatě se to celé smrsklo, ta veřejná debata se smrskla do toho, jako chceme tam mít povinně, vzovkáš to přežme jako divné lidi ve třídách, nebo tam jít jako nechceme. Jo? A lidi to vlastně, a do určité míry si myslím, že to už bylo úplně mimochodná debata k tomu, co skutečně to školství jako řeší, bohužel. Nicméně jako ta veřejná pozornost na to šla a vlastně teda oni tu inkluzi do obsluzí nařídili. Možná k neprospěchu nebo ku prospěchu. To asi vás se to nějak dotklo, jak jste toho třeba zavnímali? Tak já to nevnímám jako něco prostě, nějaký obrovský zásah. Já si myslím, že právě to, jak mám postavené ty hodnoty, tak vnímáme to, že každý má tu svoji šanci životní, i když každý samozřejmě má potom jinou startovní čáru a má jinou tu laťku položenou, ale každý by měl mít tu šanci toho společného vzdělávání, pokud o to stojí. Samozřejmě pokud o to nestojí být v běžné základní škole, tak jsou tady další speciální školy a podobně, ale pokud o to stojí a máme tady rodiče, kteří jsou skvělí, jsou bezvadní a všechno funguje. Jo, máte ve škole vlastně, kdyby děti s asistentem, nebo jak to? My v alternativě máme, dokonce dva. Asi 14 do 15 asistentů pedagoga během asi 3 let, kdy tady nebyl žádný předtím. Aha, jo, to se nabralo poměrně rychle. Dobře, takže vy to vlastně vnímáte, že vás se ta centrálně nařízená inkluze až tak nějak jako kdyby nedotkala, no jak přirozeně to tady... Zase to stojí na tom, že stát rozděluje děti do tříd a mají se učit určité učivo, teda aspoň v té běžné třídě. Já třeba, když si to rozdělím na ty tři ročníky, tak je mi jedno, jak se to třeba prolne, ale určitě ten dobré učivo a když je dítě, které prostě nemá na to, aby to stíhalo, tak je stejně v té třídě trošku jinde. To si myslím, jo, že... O tom, že jsou v jedné třídě a sice má svoje... vzdělávací program, individuální a doplán. Jakože formálně tam je s nima, ale vlastně de facto se tolik nezapuje ani nemůže, že? Protože... No, je v čem, no. Ale prostě, jak říkala Pěťa o tom životě, žijí spolu, vyrůstají spolu, poznávají se, ztrácejí třeba obavu z neznámého. Nevím, kdyby byl povolený, jako ten... Způsob, víš, jakože nemusí v sedmičce umět tohle. Ale bylo by to otevřené až do devítky a jestliže začne v sedmičce, bude se to studovat do devítky a posune se v tom, tak v tom nevidím problém. Než to je okleštěné takhle strašně. Bylo by to volnější, bylo by to přirozenější, lepší. No jako častý stesk, obecně asi všech lidí v celé republice, nejenom, ale bavíme se tady o školství, ředitelů je jako přemíra byrokracie. Do určité míry, jak říkám, stěžuje se na to úplně každý všude, takže je těžko říct, jaký je skutečný stav,
Ale vnímáte v tom třeba za poslední roky, že učíte už, nebo ředitelujete další dobu. Někteří ředitelé si stěžují až na to, že vlastně nemají prostor věnovat se metodice výuky, že vlastně nemají šanci ovlivňovat, co se učí, že vlastně jediné, co dělají, jako de facto management, administrativa a jako vycházení jako v papírování místo toho skutečného jako, jako řízení učení. Tak. Je to tak, ono zmínil jste vlastně Pozděchova a Sichrov, ono těch papírů a byrokracie je úplně stejně. Já jsem z hodou okolností před pár měsíci byl na stáži v Holandsku, kde jsme se bavili o zkušenostech kolegů ředitelů tam ve školách, takže tam opravdu se věnuje jenom tomu pedagogickému procesu. Na všechno ostatní prostě má nějaké zřizovatele nebo agentury, kteří toto pomůžou řešit. Takže ta paní ředitelka opravdu neměla tam po celou školní jídelnu, školní družina, zájmová činnost. To je prostě záležitost soukromých subjektů, takže jenom pedagogický proces. No, tak to potom, když se člověk takhle specializuje, tak samozřejmě má potom daleko větší prostor v tom jako něco zlepšovat, že když na vás padá všechno. Dobře, a taková jako otázka možná na závěr. Kdybyste si mohla jako přát něco ve školství, nějaké tři věci, já se tam obou dvou, teda ať máme nějaké srovnání a nesmíte se úplně kopírovat, nesmíte opisovat. Kdybyste měli nějaké tři přání ohledně školství, tak co byste si přál? Z hlediska, jako asi obecně českého školství jako takového, co byste, protože, no ano, co byste si přál z pozice ředitele, kam si myslíte, že se můžeme posunout, jaké věci by se mohly změnit? Je to taková hodně otevřená otázka, ale jako zkuste třeba konkrétně, co vám vypadne jako první. Tak mluvili jsme o té materiální podpoře, určitě je to teďka i prostě téma předvolební a téma časté, a přidávání učitelům a tak dále. Si myslím, že tady je to obrovsky podfinancované a mrzí mě to, že se o tom takhle pořád jako diskutuje a jestli ano nebo ne, já si myslím, že tady to je prostě jako neoddiskutovatelná jako záležitost, aby učitelé byli opravdu oceněni dle svého postavení a vzdělání a tak dále. Tak kdo je má oceňovat? Mají by teda jako, je pro vás lepší posílení tabulkových platů, anebo je pro vás lepší, aby nějakou formou jste měl na tím třeba větší kontrolu jako ředitel, nebo zase si tam blbě ředitela, ale jako i tak se ptám. Já se přiznám, že bych přivítal spíš i ty tarifní posílení. Jo? To jsou prostě mandatorní výdaje, které se potom nezatoulají nikde. Které potřeba jako vydat na to školství a je to samozřejmě... Jasně, vy máte obavu, jako tradičně aspoň, co jsem tak zaslechl, tak v poslední dobou, když se zvyšovaly platy, tak oni se sice zvýší, ale vlastně vám se to potom sníží možnost třeba nějakých osobních odměn. Ale když se bavíme o tom celkovém, bavíme se o celkovém balíku peněz, které jdou na personální vlastně ohodnocení učitelů. Takže byste chtěl, aby se samozřejmě zvýšilo, ale potom tu kontrolu nad tím, je to pro vás... Člověk potom nemusí opravdu přemýšlet o tom, jestli tady toho pana učitele nebo paní učitelku udrží, jo, jestli prostě půjde někde do soukromého sektoru nebo je osloví. Jo. A takové strachy mývám občas. Tak říkáte, protože podfinancování dotačně. Jsou to vzdělání prostě lidí na úrovni a myslím si, že stát by měl ocenit. A já jsem vlastně tam na jednu věc, pak se ještě pomokal tam. Vy to asi z jiného soudku, tak co byste si třeba vypřála? Co by se mohlo změnit na českém školství k lepšímu? V českém školství. To je pravda, že žiju den ze dne tak, jak to je. Jo. Takže já beru to, co mám a s tím já žiju. Jasně, vidíte ty stromy. Teď abych se jako, kdybyste se odzoomovala a viděla ten les. Dobře, tak já se odzoomuju. To je těžké. To by bylo asi, jo, je to namáhavé zhánět prostě tak, jak jo, materiální vybavení, aby jsme šetřili s penězma, které máme, aby jsme vyšli s tím a takhle vidím, aby dítě mělo tu motivaci, vidělo a chtělo a mělo to na dosah, kde třeba nemůže. A bylo to všude, bylo prostě vybavené, když přijdu, jak jsem byla v Holandsku a dokonce i v Turecku, tam jsem vešla v Antalii a byla velká knihovna přímo v centru té školy, když jenom otevřete dveře a děti tam seděli a četli si. Jo, nebo si půjčili materiál, který byl otevřený pro něj odpoledne. A bylo to prostě škola, místo, kde mohli získat to, co nemohli třeba ani doma.
Měli možnost jako si šáhnout na všechno a najednou je začalo bavit něco, co předtím se s tím nesetkali. Třeba byla chemie. No, to mě teď napadlo zrovna, protože jsme tam přišli a ta laboratoř byla tak, že děti humanitně zaměřené, které tam přišly na humanitní obory, tak se úplně přeorientovali, stali se z nich chemici a jsou prostě v laboratoři. Že nám vidíš, že to vlastně většinou je. Jenom do toho vlastně vstoupím jenovici, oba dva říkáte vlastně podfinancování a průměrně jakoby náklady daňového poplatníka na jednoho žáka, ať už střední nebo vlastně střední a základní školy, jsou 75 tisíc korun. Znamená ročně jako ministerstvo to celý ansámbl odečteme z toho podporu sportu a vyjde nám, že zhruba 75 tisíc korun na žáka stojí české školství. Ročně. Teď na jednoho žáka, ano. Teď otázka, kolik teda z toho má ta základní škola. Do toho nepočítáme jakékoliv peníze od zřizovatelů. Jo, to znamená, ministerstvo školství... Je to čistý jako... Jo, jako rozpočet ministerstva školství viděl na počtem žáků minus... Fotbal. Mm-hmm. To je sport. To, že školství státní. Takže to je poměrně, teď je to poměrně jako velká částka. Ano. Mi to přijde, když se podíváte, máte 3 nebo 20 dětech, tak to máte 1,5 milionu korun. No, teď otázka, jestli vy ty peníze dostanete. Vy pravděpodobně ty peníze, a to mě právě na to, jak kdyby mířím, jestli se vlastně, jako kolik vlastně vy vlastně máte normativ na žáka. Se dostáváme nějakým normativům a podobně. A já musím říct, že jsem taky jako přivržencem tady té reformy, která měla přijít, zatím nepřišla, jo, protože zase předejdeme tady prostě nějakým jako možnostem, že v jiném kraji se mají jinak a ve Zlínském to jinak a tak dále. Takže si myslím, že by měla být jako zaručena tou reformou prostě nějaký přísun peněz pro ředitele, se kterými taky může počítat, jo, dopředu. Často se opravdu stává, že čekáte v listopadu, v prosinci, až teda přijdou ty peníze na ty platy. Jo, takže jo, bylo by to financování mnohem předvídatelnější a zase přineslo by to klid do těch řad jako našich tady. No a jestli ještě teda? No a ještě k tomu, ještě možná tam další dobře. Kdyby mohlo existovat systém, který mají třeba některé západní země a ten vlast, který funguje tak, že máte jako, že rodina nebo rodič nebo to dítě potom později už samotné má vlastně voucher na vzdělání, to znamená ono má alokovaných třeba těch 75 tisíc korun a rodiče, když ho dají k vám, tak vlastně jako škola za to dítě dostanete 75 tisíc anebo se s váma domluví, že vám k tomu budou doplácet a nebo nebudou. Tak takový systém vlastně funguje v některých zemích úplně jako standardně, není na něm nic jako asi zvláštního. A je poměrně jednoduchý, samozřejmě potom postižené děti dostávají třeba víc peněz, protože se to jako nějak ohodnocuje, ale je jako kdyby je vázaný na žáka. Ten si myslíte, že by třeba byl funkční u vás, nebo dokázal byste si představit, že podle počtu přihlášených žáků dostanete vlastně od rodičů takto, jak kdyby školné? Tak to je vlastně současný stav. Jo? Si myslím, že dostáváme vlastně na žáka podle počtu žáků, tak se vypočítají ty normativy. Jo? Ta nová reforma tak počítá s nějakými počty odučených hodin. Jo? V nějakém samozřejmě nějakým mantinelech. Jo? Takže ten systém si myslím, že je podobný, no? Ale tady asi bude mnohem konkrétnější. Mnohem konkrétnější a takový... Průhlednější, jasný. No, to jsem chtěl říct, to slovo hledám, no. No, to bylo to, že vlastně ti rodiče mají tu volbu, že oni tam jdou, jako oni jsou potom klienti té školy, nikoliv vlastně vy jste teď klientem ministerstva školství de facto. Ti vám jako platí. Dobře, a to jsme se možná zbytečně dostali k financování. Dobře, tak kromě financování další nějaká věc, co si myslíte, že... No, jednoznačně, co musím zmínit, tak je důvěra. Důvěra. Já myslím si, že kdyby jsme dostali teda finance, které potřebujeme a důvěru, tak bychom si velice dobře poradili. A důvěru od koho? Důvěru od ministerstva, jo, jak třeba mluvila paní Čtolka, Peťa, i o tom, o té volnosti vlastně v rámci toho základního vzdělávání. Takže myslím si, že by to že by vám jako mohli věřit, že nechceme to ubližovat. Prostě. že prostě ty děti... Že to investujeme správně. Nebo tam, kde si myslíme, že opravdu... A máte pocit, že ta důvěra, když říkáte, že byste důvěru chtěli, tak tím pádem otázka je, a máte pocit, že nemáte tu důvěru? No a tím si myslím, že to spadá i k těm dětem, jo. Pak ta důvěra k dětem, taky to je jako nějaké povinné dozory a tak, kdy děti jsou schopné jako
ví, co dělají, když něco provedou, tak to provedou a ví, že to udělají, spíš se k tomu třeba nějak postavit, umět s tím pracovat a ne je hlídat. Jako to je úplně jak z výšky, tak to potom tak dostal zápisy o poučení, o bezpečnosti a poučení, že jsme šli tam a psané zápisy poučení a jezdí kontroly, jestli je zápis jako zapsaný a to je právě to, o čem se potom bavíme, jo, takové ty věci, které združují prostě od té... Není důležité, jestli máte funkční hasicí přístroj, ale důležité, že máte potvrzení o kontrole. Ano, to je ono. To je bohužel teda jako všude, to není. No, dobře, no, takže důvěra. A ještě třetí věc vás nějaká napadne na závěr. Takže peníze, důvěra. Je něco, třeba máte pocit, že ty rámcové vzdělávací programy jsou pro vás dostatečně flexibilní, nebo klidně by mohly být ještě volnější, nebo naopak přísnější? Tak ono jsou postaveno na kompetenci. Kdybychom, já myslím, vzali jako z gruntu, tak se člověk asi dokáže si obhájit to, proč to dělá něco. Protože ta kompetence, pokud je to ke komunikaci nebo k pracovní kompetence, tam se dá hodně jako dát, tak to si myslím zase, že vytvářeli jsme si školní vzdělávací program, tak ten spíš asi je závaznější teď, jako, nebo závazný pro nás, takže to bylo na nás, tak jak jsme si to zase nastavili my. No. My zase, pokud můžu porovnat moji holandskou stáž, kde školní vzdělávací program znamená nějakou myšlenkovou mapu, kterou si dělali pedagogové dohromady, nebo ta komunita ze školní, k čemu by se chtěli věnovat. A to je opravdu to, co oni by chtěli. A je to předmětem kontroly třeba v tom Holandu. A náš školní vzdělávací program je tady býchle o 500 stránkách. Tak je to potom takové opravdu nepřehledné. No, já bych měla velké přání, jsem čekala, že řekneš ty. Tak to bude to poslední závěr. Ne, nevím, to nevím, jako fakt, aby nebyly ročníky, aby to bylo promíchané, aby si pomáhali, nebo nejenom pomáhali, získávali od sebe vědomosti, zkušenosti, jak co dělá, aby si prostě dokázali žít se sebou. Ty oddělené třídy po věkově, to prostě je základ pro šikanu. Strašně těžké, není to přirozené. Není to přirozené, že? Jo, to by bylo asi velké přání. Nesetkáváš se, když vyjdeš ze školy, tak nesetkáváš se pořád se stejnými. Prostě Jo, my tu vlastně školu tím, že si naplánuju, co v ten týden třeba udělám, nebo měsíc, už jedno, tak jak my teda děláme otevřené vyučování, takže pracujeme už s tímto, že si vybírají děti, co v tom týdnu budou dělat v rámci některých předmětů, ale takhle to otevřeně mít a zapsat se do těch hodin. Jo, takový ten, to je tam vlastně summer hill. Může být, ale prostě podobný systém nějaký, takový jako viděla jsem ho, funguje v Holandsku, to se učí všude, tam jsou na chodbách prostě možnost si něco prostě vykomunikovat, získat projekty, dělat. Děti jsou ve třetí třídě schopny udělat v PowerPointu vám prezentaci na něco, co je strašně baví a dokonce i s odkazy a interaktivními, tak to nevím, proč by to nemohli se od sebe učit třeba, jo. Pak ty menší a šlo by to rychleji. Podporovat jejich talenty, že? No, jako tím, že děláme vlastně všechno všichni v jeden čas, tak je to takové prostě centralizování a je to takové prostě, já nevím, ubíjení nějaké osobnosti a průměrování prostě lidí. No já to neudělám, to je to, jo? Je to, s 6 letými dětmi 20 se nenaučí jedno druhého číst. No já to třeba měl na svých dětech, jakože oni se teda od sebe učí velmi... No, protože jako jsou věkově vzdálení, že jo? No, tak já mám děti tak po dvou a půl letech zhruba. To stačí. A je faktem, že oni se jako od sebe učí hodně, jo? A že chcou, a jako ne vždycky teda, ale oni vidí, že starší mu čte, tak on ten mladší taky chce někdy čít, že? A jako časem se to naučí, ten vidí, že kreslí, super, jako co vidím já, jako čistě intuitivně, tak to vlastně v té tlupě funguje poměrně. Tak to je ono, tak to by bylo velké přání. Tak to je zajímavé, ale na rozdíl od... To možná je spojeno s tou důvěrou, jo? Kdyby měli důvěru a možnost tohle ve škole udělat bez nějakých jako postihů a jako vůbec jako té nemožnosti tohle provést. Tak... Zatím se třeba učíme vzájemně ze tříd, že si, já nevím, naučíme je divadlo, že to umíme a druhá skupina je výborná v něčem, co se naučili někde, tak nám přijdou zahrát. A...
a kdy jim zahrajeme my, a to už je aspoň taková motivace, ale no, je to ono. No, mně se strašně, tím bych to jako zvedl, mně se strašně líbí, že vlastně vy jste jednak hrozně pozitivní, ale ne jako kdyby jako zbytečně, ale v tom, že vlastně jste si našli tu cestičku. Jo, že spousta lidí, nechci říct pláčou, ale spousta lidí jako naříká, že to české školství je špatné a nefunguje a tady tyhle ty věci, které jste tu naznačili, taky tvrdí. Ale mi se strašně líbí, že vy tu cestu hledáte. To si myslím, že je naprosto jako úžasné, že jste si vlastně v tom systému našli jako cestu. A de facto místo toho, abyste řešili, proč ten systém je špatný, tak jste se rozhodli jako řešit, že si v něm to jako vybudete, což je perfektní, protože si myslím, že ten cíl, že pomůžete, nebo že ty děti budou mít víc z toho, co chtějí. My ho rozvracíme zevnitř. No, a nebo podporujeme se zevnitř. Ano. No vy jdete vlastně evoluci děláte, že jo, toho školství. A to je prostě strašně, strašně důležité a já jsem za to velice rád, že jsou tady takový lidi. Jo, nehledáme, proč to nejde, ale hledáme, jak to udělat. Tak já doufám, že se najde víc takových ředitelů a učitelů a všech, kteří vlastně se nenechají zastavit první bariérou v tom systému, na kterou třeba můžou někde narazit, a že buď zkusí teda najít školy, ve kterých to jde, a nebo že si ty sami školy vybudou a postaví. A děkuju vám moc za to příjemnou 3/4 hodinu strávenou. A vám ostatním, pokud jste to někdo viděli a slyšeli celé, tak zvažujte a vidíte, že alternativa nejde dělat pouze za velké peníze v soukromých školách, ale i úplně standardních státních školách. Děkuju za pozornost.